Na městském úřadě se děti z mateřských škol loučily se svými spolužáky a učitelkami. V pondělí 21. června své vystoupení předvedly děti ze školky Pohádka a také z barevné školky. Paní matrikářka jim poblahopřála k úspěšnému zvládnutí prvních učebních krůčků ve školce a popřála hodně úspěchů ve škole. Všichni pak na památku obdrželi medaily, aby si za pár let vzpomněli, jak slavnostní to byl odchod do školy. Možná spinka posta.